Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dnešního videa a dnes si spolu zahrajeme Blob Simulator. Nevím, proč se to tak jmenuje a pointa této hry je zabíjet tyhle ty, nebo zabíjet, sbírat je a svým způsobem je zabijíte tyhle ty dvě oči, červený bambuly. A pak je prodáváte, takže zase jde jakoby o ty prachy. Já nevím, mně přijde, že ten Roblox fakt vymýšlí hry, co se týče simulatoru, tak jenom na ty peníze. No, takže pointa je, vidíte, to je prostě, že zabijíme. Chudinky malý. A záleží prostě na barvě, tak podle toho mají taky těch životů. Vidíte, třeba ten fialový má víc. A pak je prodáváte. Tak bych vám to chtěla ukázat, jo, ale hned vám to ukážu. On mi ho bere. Moje. Že si jich vezmu pár. Jo. A máme sloty, zatím máme dva zaplněný z pěti. Vidíte to dole, jestli to vidíte. Já šahám úplně. Mluvím a nehraju. Je to trošku zdlouhavý, ale nevadí. Ještě dva vezmem a pak... Dobrý. Ne, ještě... Polka. Dobrý. Ještě jeden a půjdem to prodat. Pojím toho prostě sbírat prachy a dostávat se dál. Nic jiného asi. A tady to prodáme. Za 16 korun máme jich pět. Jsme chudí. Bylo mi teďka právě řečeno, že mám mluvit, ale úplně o čemkoliv, abych zabila to tiché místo, kde mlčím. Takže, jdem probírat politiku. Ne, dělám si srandu. Jdeme probírat, vůbec nevím co. Tak já vám zatím budu říkat, co jsem dneska dělala, jo. Takže máme krásný. Bude 12 hodin. Dopoledne, nebo pravé poledne. Je to na vás, jak tomu říkáte. A čekám na papu. Zatím jsem jenom vstala, nasnídala se, natočila dvě videa. A točím teďka tohle. A je už to mám plný. Vidíte, jak jsme to hned zabili. No, tam rychle doběhneme, že jo. Méně by tam měli přidat něco, abyste běhali rychleji. Oho, teďka jsme dostali 28. Abyste rychleji běhali. To si myslím, že by lidi i pochválili, protože chodí pomalu, že jo. Prostě chodí pomalu. No, takže jsem se jenom nasnídala, hrála jsem. No a co budu dělat? Ještě si něco natočím. Pak budu hrát Fortnite. Jo, budu se muset učit, takže... Jsme se najednou poznali trochu víc. Jo, šumista se vám něco řekla o sobě. Ale ne. No, čím zabijem dál? No. To jo, teďka probereme hezky tu strukturu té hry. Jako mají tady fakt hezké barvy a jako ty slimeové, to je jako top práce si myslím. Myslím ironii teďka, jo. Prostě oranžová, žlutá, ty vole, nevím barvy. Fialová a červená půlkoule s dvěma očima. To je, jako si myslím, že mu to asi, ten, kdo to tvořil, tak mu to asi dlouho trvalo, než na to přišel a vytvořil to. Jako to, no. No a jinak, jako ty barvy, ty jo, ta zelená se mi fakt líbí. A jako ty stromy, viděli jste někdy takovýhle strom? Já asi ne, nebo nevím. Nejsem si o tom, nejsem si vědoma takhle. A ty jabličky, co je jediný, co se mi asi líbí, tak je ta podlaha, co se týče tý kamenné podlahy, ty mi furt zdrháš, této kamenné podlahy, po které chodíme, a těch jablíček, ty jsou fakt hezký. No, hudba, taková taky, jo, 40, taková otravnější, ale to vůbec jako nevadí, že jo, prostě nevadí. Ano. To je možná, tohle je možná horší hra než Pet Simulator. To je možná už rychlejší. A tohle je nehorázně pomalý teda. A ještě vám jako dělá ten zvuk takový to bicucnutí, když to tak řeknu. Je to možný? Asi jo, že jo.
A to no, jako... Velmi zábavná hra si myslím. Ne, dělám si srandu. Možná asi, když už jste dál, tak už to bude asi zábavnější, ale prostě ty začátky známe to, že to je prostě hrozně nadlouho. Ani vás to pak už nebaví, jak to je, prostě furt děláte to stejný. Tam má ještě modrý, jdem zkusit modrýho, ale ty budou strašně taky nadlouho, si myslím. No tak ty jsou ještě navíc, ježišmarja. Já si myslím, že ještě tady pro něco jako vylepšení nebo co takovýho, tak se na to kouknem hned. Nebo se na to kouknem hned, to bude jednodušší. Tohle je strašně nadlouho, a tohle vezmem cestou, dobrý. No vidíte, jak jsme šikovní, tohle prodáme, koukneme se tady, jo, tady jsou nějaký pety, shopy, jak se koukneme do shopu. Jo, jo, tak to můžem, jasně, tak mining. Za 50, za 100, 350, to už je moc, tak já chci za 100. Máme lepší, a baťušky za 50, kačenka, jednorožec to, Jezus, no to je, pardon. A něco tady petové? Jo, za 200 pa... Jo, jo, na to určitě mám, ty jo. Jako jo, mám 8 jablíček, ale 250 je hračka. Tak aspoň jsme si jako koupili lepší, jako... Vcucovací... Oh, to je lepší už. Vcucovací zbraň? A to už je mnohem rychlejší, ty jo. To už vypadá líp. Tak si koupíme lepší baťůžek. No, ty o, vidíte, teď už nám to jde mnohem lepší, už je to lepší. Už nemusíte aspoň tak dlouho, dlouho čekat. Takže už je to lepší. Jo, 40, no tak vidíte. A já si vezmu 4 tyhle ty oranžový a vezmem si jednoho toho modrýho, protože mě zajímá, za kolik je. Jsou za 8, jak tak vidím. Takže si vezmeme, jo, ještě jeden. A já chci modrý od tohohle, jak jsem načala. Ten už má trošku míň. Sice trošku tak ještě trvá, ale tak už má víc, jo, takže to nevadí. O, vidíte, už to má, a ten je, oh, za 30, to je dobrý. Ale ještě asi na baťušek mít nebudem, nevadí. Tak jo lidi, koupili jsme si lepší baťušek. A máme jednorožce růžovýho. To je tak sladký. No, ale pustíme se na ty modrý, jo, a jablíčka, tak ty budu taky teda sbírat teda. Já to mám jenom jako projít. Tak jo, jsme se dozvěděli se něco nového. Protože budeme sbírat jablíčka, jablíčka by se měli na nějakýho toho mazlíčka. A aspoň budeme vědět, k čemu tedy je. A těch 30 se nám hodí, že to mám za chvilku zase. Ale ten norže, ten se mi teďka hodně hodí i k vlasům a k té mé postavičce. Tak jo lidi, už máme druhou várku a teďka to vypadá, že už bychom si toho mohli dovolit to lepší. Vezmeme si lepší zbraň za 350 žlutou. Sice se nám teďka k nám nehodí. Sice trošku, možná malinko, ta bere kolik, oh, za 10. Trošku málo k těm křídlům, ale si pak koupíme, že jo, ještě lepší. A tohle už je trošku o něčem jiný, jak to už dělá jenom dvakrát, ten vcuc a máme to. No a konečně si můžeme koupit lepší zbraň. Za 1400. Věřte tomu, sbíral jsem to teďka tady dlouho. A ten bere? Že by za 20? Možná? Možná? Se hned přesvědčím, jenom tady vezmu ty jablíčka. Ne, tam nechci. Jo, za 20, tak super. No to už bylo strašně nadlouho. Ty začátky jsou fakt nejhorší a takový to pak už, mě už se tady chtělo pomalu spát, jo, upřímně. Že takový to, ježiš, už jsou těch 1400. Ale dobrý, tak už jsme se asi aspoň posunuli na těch 20 aspoň. A za chvilku máme zase plný baťůšek, jablíčka si sebereme. A můžeme vydělávat dál.
ještě jeden hezky a jdem to prodat. Tady vezmem jedno jablíčko hezky. Prodáme to, koupíme si lepší paťůšek. Mohlo by to být lepší. Na 350. 20 slotů, no tak to beru. A máme krásné vajíčko na sobě. A jdem zase na ty modrý. Ty aspoň nám vydělávají jakž takž hodně. Lidi, jdem to hezky prodat a asi to bude všechno pro tuhle minihru, kde mám zavařovací sklenici v ruce a rozbité vejce s kuřetem na zádech. To je top kombinace, takže se uvidíme u příštího videa a mějte se krásně a ahoj.